Strana 5, cvičení 5, přečteme si zadání, dopente čísla, která jsou vyznačena na číselné ose. Vybírat můžete pouze z čísel nad osou. Takže do jaké číselné osy budeme doplňovat od 0 do 1 miliardy. S tímto typem cvičení jsme se už setkali na straně 3 i 4, takže já vás teďka požádám o to, abyste to udělali sami a nabídnu vám několik způsobů řešení. Buď to začnete doplňovat, po pořadě, tak jak je to tady, nejdřív A, B, C a D. Kdo si věří víc, tak to může vzít odzadu. Nejdříve F, E, D a potom C, B, A. No a kdo si věří nejvíc, tak to může vzít na přeskáčku. Tohle, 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 tohle. No prostě v pořadí, jak se mu bude chtít. Takže prosím, přerušte si video, doplňte čísla na číselnou osu a za chvíli se sejdeme k porovnání řešení. Máte zapnuté už video a budeme porovnávat řešení. Tak já jsem jenom řekl, že je to číselná osa od 0 do 1 miliardy. A jestli jste si chtěli to udělat správně, tak jste si museli uvědomit, co známazorňují ty jednotlivé čárky, čili že to jde po 100 milionech, 100, 200, 300 a tak dále. Takže já nejdříve zkusím Dčko. Čili kde leží D? 100, 200, 300, 400 mezi 500 miliony a 600 miliony. Je tady nějaké takové číslo? Ano. 540 milionů, 54 tisíc, 540. Skočím do B. 100, 200 mezi. 200 miliony a 300. Je tady něco takového? Ano. 212 milionů, 112 112. Skočím si až na F. Tak, těsně před jednou miliardou toto číslo. 990 milionů, 9 909. Tak, a teďka zkusíme C. -čko. C, C, 100, 200, 300, 400, něco přes 400 tady. 440 milionů, 40 tisíc, 400. Tak a teďka tohle vezmu 60 milionů, to patří sem. 700, jo, 60 milionů a už bych nepřečet tu sedmičku vzadu. Vidíte, jak bych to přehlídnul. Takže znova, 60 milionů, 7. A to patří sem. 781 milionů, až do konce už nic není. Tak řešení, výborně. Máme správně, doufám, že i vy jste určili ta čísla na číselné ose tam, kde mají být. No a co vy? Nějaká slepá číselná osa? No a můžete si vzájemně ukazovat a říkat, která čísla by tam na to místo mohla patřit.